Hledám dál. Co tam mám teda? Mám tam ano, a teď mám tady nejvíc, podle mě nechci nic vyhlečit. Thank you.
Fuj. Ještě? A jí ta, viď? Ono s touhle se lítá prej líp, no. A jo, než jako s tou širokou hlou, víš? On, ne, obraz si dělá tohle, ono. A když to má víc jakoby, rozlišení, tak to je malej 600 na 400, nebo nějak tak jenom rozlišení, víš? Já podle mě bych s tou malou dokázal letět dobře, podle, jenom podle kam, podle štej. To asi jo, tak můžeme zkusit kousek zaletět. Ale já nevím, jak to má dosah. Já mám ještě jedny baterky. To odpojíme. Nebo když tak jsou tam v kufru, v tom zeleným.